Ahoj, ahoj, vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks Blitz. Dneska se podíváme na stroj VK-101P. Je to osmičková německá hevina na týru 8. A můžu říct, že je jeden z nejvtipnějších a nejvíc troll tanků, co kdy ve World of Tanks Blitz byl. Najdeme v té linii středních a potom těžkých tanků přes VK, Pčko, PZ4, Tigra P. A tato linie je zakončená strojem Maus. No, VK 101P je teda osmičkový předchůdce Mause, ale je to hrozně, jakože solidní tank. Pokud chcete zábavný tank, tak určitě si kupte tohle, protože tohle je jeden z těch nejvíc zábavných tanků, co jako tady je. Tenhle tank je, není rychlej, řeknu to na rovinu, není. Jede maximálkou 20 km/h, ten motor, tenhle ten je úplně zbytečný. Přidávám nějakých 220 koní, ale stejně pojedete nějakých 21 km. Maximálně. A potom je tady to dělo. To už je mnohem lepší, 128 pohodě. Jako penetrace 220, 260 na goldu není úplně moc, ale kompenzuje to ta alpha damage, 460 a 390. Héčka jsou jako hodně silný, i když mají 65 mm penetrace. Jako takový borsigy nebo wafle, ty na vás bolí, jako hodně bolí. Ten tank jako ještě má i to solidní armor. Jestli by byla nějaký dingací mise vevo v Blitzku, tak si myslím, že bych to plnil s těma tankama právě. Možná ještě s Tigrem P by to šlo taky. Koukneme se na ten armor. Pokud by ten tank stal takhle, tak jediný weak spot, co do něj, tak je ta vana. Tam je nějakých 120 mm a pokud by stál i takhle, tak si myslím, že ho tam nějak probijete. 199 by tam bylo. Takhle už asi úplně ne. No, tam je 237, tak možná ještě jo. A boky jo. To je, bok je nějakých 130 takhle dorovna. Ale takhle by to bylo nějakých 420, 30 možná. Tohle odsaď, takhle dolů. Tady jak je ta čára, jestli by je vidět, takhle ta čára. Tak tohle jsou už přidaný pláty a pásy. Takže jestli máte hity, tak si proti tomu tanku budete brdečit, tak on se vině. Běž, 230 mm, tam to probějete s goldama a kopůlka, která má nějakých 237 mm, takže tam bych to radši neskoušel, spíš asi sem. A ještě ten vrchní plát má nějakých 318 mm s tímhle úhlem. Bok té věže, ta zadní část je 182 mm a ten bok 183, takhle. Kdyby ten tank stál nějak, takhle rovně a měl otočenou věž trošku do, z našeho pohledu doprava, z jeho doleva, tak by tam měl ten, na tom předku tady takhle nějakých 215 mm, což jako nechcete. Takhle ten, ta zadní část by měla skoro 300. Takže pokud někam ten tank střílil, tak vana. A jestli nemáte tu možnost, tak nabíjte goldy a prostě střílejte do toho mountletu, nebo takhle kolem toho mountletu a do kopulky. A ještě ten tank docela limituje jeho reload time, je to nějakých 15,6 sekund. Jestli se nepletu, no a to je asi všechno, už jsem snad nic nezapomněl. A pustíme se asi na ty replaye. První, co tady máme, je ropný pole. Tenhle replay jsem sem dal jako taková vtipná věc, co se s tímhle tankem dá přežít, jo. Pardon, asi. Sorry. Ale pokud jako fakt chcete troupat dřív, tak si kupte tenhle tank, protože vdingáte s ním hodně věcí. Jako, tady si všimněte ty pohyblivosti, jo, 20,
kilometrů z kopce 22, prostě víc jak 25 z toho nevytáhnete. Možná i těch 25. No, já tým jel doprava, tak jsem si řekl, že než bych tam dojel, tak je konec bitvy, že jim tady asi spíš budu supportit, aby jim nestříleli do boku. Tak jsem se rozjel, že jo. No a je to taková nuda, no, 20 km je fakt hodně málo. Když jsem rozsvítil bečet, on mě spotl a já jsem ho nestih. To dělo jako je v pohodě, ale není úplně přesně. Já jsem za pětku, to jsem nechtěl stříhat, tak jsem se zase schoval. Ale schovejte takovouhle ohromnou krávu, že jo, to moc nejde. Tak mě začal střílet borsik a začal mě dingat, že jo. Bečet se mě bál, takže... No Tiger, ten už mi se mě asi nebál. A jsem ho krásně trefil, 511, tak je trochu nade mi, zase mě dingo borsik. No teď už to začalo, no, tady to začalo, to je ten troll pancíř, jo. 2000 už od dinga, no. Jako ten pancíř vás podrží, když potřebujete, no. KV5, to je něco jako já, no, tady jsem ho, no, bohužel. Jistraku jsem si nechtěl nechat pustit úplně do boku, no, on, že on jako naloudoval goldy a už jako moc nešlo, no, tady už KV5 mě i začala probíjet. Můj tým mi pomáhal, jen já jsem o tom moc nevěděl. 502, opět taková pěkná na damage. Jsem ukázal ten bok té věže, no, tak tam, jako když mu ukážu ten čistý bok, tak tam mě jasný, že mě probije asi, no. Tady, tak nádor KV5. No, tak jsem ho zase probil. Už 2600 od Dingano. 640, pardon, no dobře. Ram do KV5, ne. Jako ten tank i dobře ramuje, tady mě probil do kopulky, nevím, no ta KV5, že jo. Beče mě trošku teďka nasral, no a... A já už myslím, že si do té SM75 ani nevystřelím. Myslím, že ne, že to nestihnu, no, protože ten tank je kurva pomalej, tak... Jsem si velký hovno. No... 1500 damage, jako moc se s tím nastřílet taky dá, ale s takovouhle bitvou moc ne. Ale tady jsem vám ukázal jako prostě ten troll pancíř. Přestřelky s tím jdou. Už to vidět, si myslím. A prostě, jako, to jsem rád ještě ve svědomě, tak vidím z 5000 a 703 expů. Jako prostě ten tank vás podrží, když potřebujete. Nikdy ne, ale ve většině případů jo. Moc se mi nestalo, že by mi poškodili amoreky. Párkrát se to stalo, když mě trefili takhle pod věž. Ale jenom to párkrát. Ještě se mi nestalo, že by dostal amorek jako s tímhle tankem. To už spíš víc na to trpí IS-8. No už je hodně na to. No ještě sám jeden replay, kdy už trošku něco předvedu. Bitva na Horském potoku, tady se mi povedla trošku good bitva už, nebylo to nejhorší, ani úplně nejlepší. Ale omlouvám se, lidi byt vyrušen, teď jsem se omylem i vypal nahrávání, takže sorry, jsme zpátky u toho replay, takže no, rozhodli jsme se jet na heaviny. Matchmaking byl úplně super, 9 zase, výborně. Ne, tohle ještě šlo, byla IS-8 v pohodě. Jediné, co mě tam tak sralo, tak byla asi ta Isuna a ta 32, která kdyby byla v Haldanu, tak proti ní udělám velký prd. No a tak jsem se rozjel, že pomalu, zase hezky tou 20. Jako i do toho kopce si drží to 20, tady jsem měl trošku smolíka, no. Tady jsem totálně rozmířeno, trefil jsem ho, ale bohužel jako neprobil, no, bohužel. Daginných tojích nevadí, pokračujem dál, nabíjíme, že jo, 15 sekund, 15 a půl. Šup, a můžeme se podívat, co se objeví dál. Tiger 2, rozsvítíme, já se tady stále jako úplně debil, takže se ani nevím, že mě probil. A Četař, nebo Jakub se rozhodl, že tady pomůže s tím Tigrem, no a já svým pomalým reloadem nejsem úplně ideální tak na tom pomoct, takže
461. Tady mě probíhalo úplně všechno, no, tady jako, tak co by tady mě neprobíhalo, že Tiger 2, ten se svojí penetrací úplně v pohodě. No a to je 32, to myslím, že taky mě si jednou vystřelil. Tak jsem dodělal Tiger P, no, ty vole, Tiger 2, sorry. Tiger P, tak já taky dost hraju, takže si to pletu zase. Teď jsem si říkal, to je 32, to je 32, to je 32, ať mu dní je klid. Tak jsem ji dodělal. Docela taky je troll na tom tanku, jak padají ty roly, jo, protože jednou vám padne rol, který je maximální s goldovou municí, takže jako to je docela taky dobrý troll. A zatím je tady jako padaly všechny za 400, což je v pohodě, tyhle ty roly jsou ještě v cajku. Můžou být i horší. No tak tady už jsem si zdal fight s T34. 1776. Klasická T34 s trochu hezčím outfitem. No a teď jako, no nabíjeli fight, no, no byl dost dobrý pozici, akorát, že já ho probil, myslím vždycky, každou střelou. Tady mi ukázal bok, jako nechápu. A on mi chtěl trefit asi tu kopulku, pak se jednou netrefil, pak jsem na něj vyjel jak absolutní dement, takže se ani nedivím. Tak jsem si řekl, že úplně zbytečně tam víš, že mě trefí ta IS-8. No a jako to dělo je přesný, když chcete. 507, takovej hezký na damage. Průměrná alfa těch 440 je dobrá, ale ty roly za těch 390 bych vraždil, jako. Ale zatím žádný replay, kdybych je měl, tak s vám radši nepustím, protože většinou to jsou tak špatný věty. A 3125 damage, 2 kily, 284 expů a 9x trefil, 7x proběl. No a to je tak asi všechno, no. Tady se můžete podívat na detailní. 1442, škoda, že by mi tam vyžral ten Leopard nebo co to bylo, ale whatever. 984 expu. Beru, že jo. No, tak to by bylo asi všechno. Děkuju, že jste se koukli pod na to video, ten like, odběr, sdílejte a ještě jednu věc doporučím. S tím tankem se musí hrát dost trpělivě. Pokud nemáte trpělivost, nehrajte to. Protože vám z toho rupnou nervy. Rupne vám vedně, protože jezdíte 20. Víc nepojedete. No, a to by bylo asi všechno. Já se s vámi loučím a prozatím zdarec.